Druhý rok přinesli ještě do úplně matice, no, tak jsem říkal, co jste se moc nevytáhli teda. To vám moc práce nedalo. Už Dáru, na co vás zvu? My máme v divadle představení Santinyho jazyk. To je o tom architektovi, co narovala ten kostel. Mezi Brnem a Hodonínem. Hodonín tam jak byla ta hroza teďka, tak tam. To Honza zrovna kejchnul.